Dobrý den, vítám vás u další pravidelné videoanalýzy, tentokrát výjimečně už sobotu. Technicky se trhy příliš za poslední týden zase nepohnuly, ale i tak si myslím, že se toho paradoxně odehrálo v celku dost. Jaká si dynamika tam byla, úplně mrtvé ty trhy nebyly. Nedá se tudíž říct, že by to skutečně úplná Na Bitcoinu se nám hlavně potvrdilo, což je pro nás zásadní, že náš klíčový support je stále držák, se kterým lze právě počítat. Čili to bear market rally, je pořád možné a vůbec bych tudíž od tohoto scénáře ještě úplně neopouštěl. Leč nic není jisté, jak jsme hlavně řešili ve čtvrtečním streamu, poslední inflační data dost změnila očekávání, co se týče dalšího růstu rokových sazeb, což se bude konat 27. července, kdy má Federální rezervní banka zase zasedání. V tomto hledu se ale nechci příliš právě opakovat, takže pokud vás tohle konkrétně zajímá, určitě koukněte alespoň na prvních 20 minut ze čtvrtečního streamu, rozebíral jsem to tam celku zevrubně, takže určitě na to koukněte, je to zásadní téma, je to, to, to očekávání ohledně dalšího růstu úrokových sazeb je, já to tam právě vysvětlu, jo, abych se, abychom se nezdržovali dneska, tak koukněte na ten stream, o toho ty streamy jsou tam je mnohem větší prostor, tady tyhle ty, řekněme, mechanizmy tržní, řešit. Jak sami můžete ale dneska vidět, vlastně, tak nebudeme se věnovat jenom pouze technické analýze, ale na úvod musíme rozebrat i výnosovou křivku. Pokud nevíte, co to výnosová křivka je, je to jeden vlastně z dalších témat, které je normálně na kryptomagazínu pro vás dostupné v podobě edukativního článku. Na většinu vlastně témat, které řešíme, je nějaký vzdělávací článek právě pro vás, abyste se měli vlastně od čeho odpíchnout. Jo, na, na, všechny ty témata, úrokové sazby, restriktivní měnová politika, jak fungují, federální, jak fungují centrální banky, na ty jednotlivé témata u technické analýzy, jak říkám, konfluence, objemový profil a tak dále, a tak dále. Na všechno je na magazinu samostatný vzdělávací článek, na pár normostran, ze kterého by vám mělo být alespoň velmi hrubě jasné, o co jde, abyste nekoukali na mě a nevěděli vlastně, o čem mluvím, což je ta nejhorší, co může být. Asi pamatuji, že když jsem začínal, tak mě vždycky fascinovalo, jak borci mluvili v těch svých, ty své hatmatilce odborné a vůbec jsem nevěděl, o čem mluví. To už je zhruba pět let zpátky, takže je to právě pro vás, takže toho využijte, je to zadarmo, jo, takže uh, je to možnost tak se vzdělat, respektive je to přežívání všechno právě proto, aby to bylo co nejvíce rozumitelný pro lajka. Dobrý, takže už začneme. Proč vlastně budeme teďka řešit výnosovou křivku? Proč se vůbec na ní zaměřujeme? Dlouho jsem o tom nemluvil, protože ta výnosová křivka vypadala relativně normálně dlouhou dobu teďka, ale nevím, nevím, jak dlouho to je, ale zhruba před nějakými dvěma týdny se začala měnit, respektive začíná být převrácená, respektive už je převrácená, protože vlastně když máte výnosovou křivku převrácenou, tak to znamená, že krátkodobý splatnosti u federálních dluhopisů mají větší výnosy než výnosy u střednědobých a dlouhodobých. Jo, což tady krásně vidíte. Co je vlastně na tom špatně? Ono je totiž racionální za normálních okolností chtít větší výnos s další splatností. Proč? Protože chcete větší, větší prémium vlastně za, za to riziko. Tím rizikem tady ale není myšleno to, že by... Ta federální vlá že by tam byla obava u té federální vlády, že by nezaplatila svůj dluh, protože, jak, jsem, jak často opakuju, federální dluhopisy, ob nebo obecně státní dluhopisy, jsou považovány za takzvaně risk-free, nemají žádné riziko, nemají žádné riziko, že by ten emitent uh, nedostal svých závazků. Což my samozřejmě víme, že není úplně pravda, ale obecně za to ta teorie takhle, nebo uh, teorie, obecně za to je to tak přijímáno. Jo, můžete si o tom samozřejmě myslet let, let's letos, ale funguje to tak. No a vlastně uh, vy, chcete, vy, chcete, vy chcete vlastně uh, tím prémiem uh, vykompenzovat inflační riziko, Protože je normální, že vzdlo, vy nevíte vlastně, uh, jaká bude inflace za nějakých 5 až 10 let. Čili když držíte nějaký dluhopis s platností 5 až 10 let a chcete logicky mnohem větší výnos, aby vám to případně vykompenzovalo větší inflaci, která může přijít v budoucnu. No a když se, když se ekonomice daří, ta, nebo předpokládáte, že se bude ekonomice dařit dalších 5 až 10 let, tak logicky chcete větší výnos. Pokud ale si myslíte, nebo očekáváte, že bude ekonomika v recesi, tak to znamená nižší inflaci, čili budete požadovat mnohem menší výnos než právě naopak u krátkodobých splatností, když víte, že teďka ta inflace tady je a bude tady asi zhruba za nějaký rok a dva, pořád, tak chcete naopak větší výnos právě u těch, u těch krátkodobých splatností. Jo? Čili je to taková uh, extrémní situace a uh, je to hlavně očekávání, to je vlastně očekávání těch investorů. Není to samozřejmě. Uh, nefunguje to samozřejmě tak, že kdyby. Uh, ono, takhle. Aby to bylo jasný, Ono to funguje jako předcházející indikátor, které je založeno na očekávání vlastně investorů na dluhopisovém trhu. Očekávají, že ekonomika ve Spojených státech bude stagnovat, půjde do recese, což znamená pokles inflace minimálně. Požadují tedy nižší výnos, ale není to jistota. To, že, to, že je, uh, výnosová křivka převrácená, vám nezaručuje za 100%, že ta recese přijde, ale jak zase ukazuje právě tady tenhle ten graf, tak tady tohle to je spread mezi desetiletým a jednoletým federálním dluhopisem, čili je to rozdíl mezi těma vlastně, mezi těmi výnosy a my vidíme, že to je už v záporným teritoriu. Čili desetiletý výnos minus jednoletý výnos vám vlastně vychází záporný, což máte tady. Tady máte vlastně jednoletý výnos, ten teďka je zhruba nějakých 31%, a desetileté je tady 2,93% výnosu za jeden, za jeden rok. Čili potom i výsledek takovýhle, jo, že prostě tu výnosovou křivku máte převrácenou. Co bych tomu ještě, ještě řekl? Jo, ještě tady, tady ten, v tomto vlastně grafu je, jsou tady ty části, které jsou takový jako zašedlí a skutečně, když se na to podíváte, tak vždycky, když se to dostalo právě do toho záporného teritoria, ten spread, ten rozdíl mezi tím desetiletým a jednoletým výnosem, tak to byla předzvěst právě pro recesi. Historicky to fakt většinou fungovalo, že se ti, že se opravdu ti investoři nemýlili. Ono je totiž si třeba uvědomit, že dluhový trh je vůbec nejvíc racionální ze všech trhů. U, ak u, akcí bývají bubliny často, na Bitcoinu často bývají bubliny. Uh, tady ty trhy jsou hodně poháněny právě emocemi. A na dluhopisovém trhu to tak není, protože na dlouhopisovém trhu dominují hlavně instituce, které mají mnohem lepší zdroje, mají mnohem lepší informace, uh, nepohání je tolik emoce. Samozřejmě i instituce mohou být hamížné, ale ne tolik jako retail. Vždycky to tak v historii bylo. Takže proto ten dlouhopisový trh je v tady v tomto ohledu strašně, řekněme, relevantní, co se týče nějakých odhadů do budoucna, co se týče dalšího vývoje ekonomiky. Pro to dlouhopisový trh sledujte, I když vás to třeba vůbec nezajímá z nějakého toho obchodního investičního hlediska, tak je třeba se tomu věnovat. Není to hlavně nic komplikovaného, dlouhopisový trh není, není tak komplikované jako právě akce, bych si dovolil to radit. Takže tak, doufám, že je všechno jasný. Jo, tady jsou ještě starší výnosové křivky, které před rokem, a dva roky stará, takhle nějak zhruba by měla normálně výnosová křivka vypadat. Vidíte ten obrovský rozdíl, jo, tady s tím letím. Ona se samozřejmě může i nadále převracet. Uvidíme schválně, jak to bude vypadat. Uh, takže pokud vás to zajímá, tak Guru Focus, Yield Curve, Curve a máte to. Jo. Tak. Dobrý. Uh, jo, ještě samozřejmě na Trading View si to můžete sami nadefinovat ten spread. Jo? Desetiletý minus dvouletý tady mám zrovna. No, takže je to taky v záporném teritoriu když to nechcete sledovat právě tady v těle těch webech, chcete to mít prostě na jednom místě, tak je to možnost si to, a musíte si to nadefinovat, já mám pocit, že to tam není právě na trading. a to je jednoduchý, dáte jeden ticker minus druhý ticker a ho máte hotovo. Dáme už teda na Bitcoin, protože jsme o tomhle mluvili docela dlouho, nějakých 9 minut, tak máme za sebou, takže aby se to stihli do těch 25 minut maximálně. takže, týdenní graf, co my vlastně z toho týdenního grafu víme, my víme, ze všech tady těch svící, které máme před sebou, tady z téhle knotu, tady z téhle té reakce, tady to samé, tady zase to pokračování, že jo, hnedka prostě pumpa a tohle No, tady ten knot spodní. Všechny tady tyhle ty týdenní svíce nám říkají jednu věc, a to je, že, že o 19 000, respektive kolem 19 000 dolarů, máme velmi relevantní support, který ten trh neustále respektuje. V tom smyslu, že... Bíci jsou vždycky, když se dostane ten kurz do tady tyhle tý úrovně, tak jsou bíci agresivní, hází to tam za market, absorbují tu, tu nabídkovou stranu takovým způsobem, že jsou schopni dokonce ji přetlačit. A funguje to, funguje to tak už několik týdnů, funguje to i tenhle ten týden. Sice ještě nemáme konec týdne, ještě nám zbývá docela dost dlouho, že jo, necelý dva dny, ale pokud by ta zavřela, pokud by zavřela ta týdenní svíce v nějaké takovéhle té podobě, tak by to byl naopak bullish signál. Zkrátka ten, zkrátka ten knot nám říká, že počítejte s tou poptávkovou stranou jako s hybnou silou, klidně to může hnedka následující týden, o, řekněme, bouchnout, ale bouchnout, ne bouchnout dolů, ale bouchnout nahoru. Záleží skutečně, ale jak to zavře ta svíčka. Jo, není to logicky ani žádná 100% jistota, vždycky se může něco pokazit. Jak jsem říkal na úvodu, Fed bude mít zasedání za nedlouho, za nějakých zhruba 10 dní, takže je třeba počítat s tím, že nás třeba jim můžou nemile překvapit. Ale jak jsem říkal v tom streamu, tak ve stručnosti, pokud budou trhy očekávat, že Fed zvedne sazby o celý procentní bod a oni nakonec zvednou ty sazby jenom v vozovkách o 0,75% bodu, tak je to naopak bullish signál. I když je to de facto negativní, ale z toho krátkodobého hlediska vlastně ten trh nějak řekněme přecenil teru sazeb, čili ta reakce by měla být naopak pozitivní. Naopak by bylo samozřejmě negativní, když by zvedly ty sazby ještě i o více jak celý procentní bod. Já si myslím, že to by. Já si myslím, že by to ten trh fakt položil, to by neudejchal. To by byla rovnou, rovnou, š, rovnou skok, skok hluboký. Že by ten trh byl prostě vyděšený. No, s, Netka by se z toho usuzovalo, že ano, ta situace je hrozně špatná. Jinak tady tahle ta svíce, její aktuální zrá podoba, je de facto opak tady tohle. Tahle je svíce z Open 30. května, tudíž bychom mohli mít právě podobnou reakci, jako jsme měli tu reakci směrem dolů, akorát tokrát to směrem nahoru. ty odhady kolem toho, kam by se ten kurz mohl samozřejmě dostat, když teda už nahoru půjdeme, je různý. Já vycházím hlavně z toho, že ta první nejklíčovější První nejklíčovější rezistence až zhruba kolem těch 31 tisíc, čili jestli se konečně odrazíme, tak uh, tam bude největší odpor. Jo, naopak tady tyhle ty úrovně, jako je těch 23,5 a zhruba 26 tisíc, uh, jak vidíte, tak ten trh to moc nerespektoval při tom posledním propadu. Já si myslím, že stejný uh, průběh by to mohlo mít i právě směrem nahoru. Ještě nejsem zapomenut ani na týdenní klozavý průměr, který minulý týden zafungoval jako uh, klíčová rezistence, uh, čili uh, to je třeba prorazit, ale zatím to vypadá docela slušně. Jak jsem říkal, ta úvodní reakce se byla očekávatelná, že tam dojde, že tam dojde k zamítnutí, ale klíčový je právě až to, co se, bude, co se děje vlastně potom, po tom zamítnutí. Já bych řekl, že ten trh si s tím docela poradil. To se využil toho supportu, který byl dole, který byl na 19 tisících. A dalo nám to zase signál k tomu, že opravdu ten trh jako níž nejde. A když nechce jít níž, tak by měli nahoru. Ale říkám, opravdu není žádná 100% jistota, neberte to doslovně. Nikdy to nesmíte brát doslovně. Takže tak. Takže tak dennímu grafu, teda dennímu týdennímu grafu, pardon. Na denním grafu. Na denním grafu si můžeme zase zopakovat, že ty poslední no a poslední tři. Tady ta leta svíce je už nic moc, ale ty první dvě uh, trvajícího růstu jsou solidní. Uh, velmi dobré objemy uh, u, u, svíce denní z 13. července. Úplně překryla tady tuhle tu červenou svíci, což je buliš. Tady potom reakce zase taky pěkná, pokračování v růstu. Byl tady pokus o nějaký jako sestřelení ty ceny, to bylo negováno, což je býtší signál naopak. Uh, Včerešek byl slabší, Dnešek je takové jako pořád to má trošku tendenci se táhnout spíše nahoru, ale jak můžete vidět, tak ta struktura je taková, jako jo, slábne to. Slábne to, není to impuls. Není to impuls, nimi právě potřebujeme něco takového, dle, jak máme tady, nebo tohleto, tohle, tohle, zkrátka velkou zelenou svíci, která bude mít třeba, aby to bylo jasně viditelný, třeba prostě 5 až 10 ideální. To zatím nemáme. Jo, tady je to takový, no, takový uh, líný, ani právě potřebujeme nějakou větší aktivitu směrem nahoru. Opravdu chceme vidět tu agresi. Pokud máte impulzní svíce zelený, tak to znamená agresi ze strany těch býků. A to tam zatím chybí. Hlavně opakovanou agresi potřebujeme. Jinak se nahoru prostě nedostaneme. Takže tak k dennímu grafu spávám na čtyřidinovku hodinovce si můžeme akorát říct, že tady zafungoval pěkně hnedka právě tady ta poptávková struktura, která tady tohleto konkrétně, že to zafungovalo jako support. Já jsem říkal, že buď zafunguje jako support tohle nebo tohle. Já jsem si teda upřímně už myslel, že když jsme propadli po tuhle trendovku, že se dostaneme na to low, že ho testujeme, mě by to asi úplně nevadilo. Ale nakonec ten trh se rozhodl pro něco jiného. No. Ale jak vidíte, i na ty 4 vidíte, že ta struktura je taková Není to ono, není to úplně rozhodný, ale ne, já jako pořád vycházím hlavně z toho, že těch 19 000 je držák a dokud, dokud, jak, čím, déle ten 19, tím de, čím déle těch 19 000 bude držák, tím lépe. Ale logicky, pokud ten trh bude pořád na to jako narážet, narážet, narážet opakovaně, tak jednoho jednu chvíli se může stát, že to ta úroveň už nevydrží. Proto je lepší jít už nahoru a mít klid. Čili, tak. Dobrý, koukneme na klasický finanční trh, na alty se koukat dneska nebudeme, že jsme se koukali na čtvrtečním streamu. Koukneme hlavně na dolarový index, protože hlavně na, týden, na týden, na týden se tý chci kouknout. No, už tady vidíte, tady jde právě vidět nějaký sražení, nějaký odpor. To šlo vidět i u té předešlé svíce, ale pořád byla de facto průrazová. Ale už to není takový jistý. Dolarový index to momentum směrem nahoru slábne, viditelně, na dolarovém indexu. No, což bylo hlavně tak a s že mm, euro hrozně klesalo a pokud se nepletu, tak na dolarovém indexu se, na tom koši toho indexu se podílí euro asi za 60%. A dokonce byla i parita, což znamená, to je taková odborná hátmatilka pro to, když se jedno euro rovná jednomu dolaru, což tady nebylo asi 20 let, takže euro dostává jako pěkně po fifáku. No a dolarový index tím pádem šel jako strmě nahoru. Ale už je tady nějaký odpor. Vidíme na dolarovém indexu, že tady ty struktury, že už ten růst není tak úplně jistý, ale logicky to nic jako nezaručuje. Ale mohlo by to stačit k tomu, aby třeba ten index šel do korekce, třeba do tří týdení, do měsíční korekce. Nemusí to jít nutně jako hluboce dolů nebo nějak strmě dolů. Takže stačí, aby to přestalo růst. Šlo to nějak do strany nebo mírně to klesalo. A to bude, in, to bude indikovat zase risk prostředí, čili riziková aktiva v takové situaci by měly jít nahoru, protože to značí, že spekulanti a investoři obecně jsou ochotní mnohem více riskovat. Akciový index tak nějak odpovídá právě tomu, co jsem ani říkal, respektive taky se nám tady vytváří si struktura, která začíná působit obratově. Nechce se tomu níž, docela pěkně drží úroveň kolem 3800 bodů, nedostali jsme se ani po to low z 17. Jo, 17. června, ale taky není to žádná jistota, i tady to vypadalo docela slušně, protože to zajímám jako zakreslený a moc to nevydrželo, pak to se, se selhalo, ale to neznamená, že to tak musí dopadnout i tentokrát. Tady skutečně na tom akciovém trhu, hlavně když se podíváte na ty jednotlivý akciové tituly, tohle index, jenom, jak říkám neustále, tak je ideálně právě sledovat uh, ty jednotlivý akciové tituly. Uh, protože že, když doktor uh, měří teplotu, tak nedělá taky průměr z 20 pacientů, ale <laughs> řeší teplotu každého jednotlivě. Takže uh, proto je dobré se kouknout právě na ty špičkový tituly nebo Pičkový, takový ty topový tituly, který jsou opravdu největší. Kouknout se na to, jak to vypadá. Uh, ale když, i když se teďka podíváme právě na ten akciový index, tak to skutečně se zdá, že by tady mohly být nějaké podmínky uh, pro obrat. Hlavně uh, ten trh šel docela dost dlouho dolů, celkově šel dost dlouho dolů. Čili tady ten potenciál zhruba na těch těch 10 až 15 nahoru, no spíš těch 15 až 20 pardon, určitě je. A on je to zároveň i Uh, ideální pro, pro, nějakej, pro nějakou bíčí past potom, protože jestli opravdu začne probíhat nějaký bear market rally, tak ono třeba si uvědomit, že ty peníze pořád jsou na těch burzách, u těch brokerů, u těch burzách, pořád ty peníze jsou, na to nezmizelo. Samozřejmě spousta, uh, spousta spekulantů, takových těch víkendových spekulantů, a spousta víkendových investorů určitě z toho trhu úplně odešla, že jsou prostě naštvaní, že přišli o spoustu peněz, tak to prostě, prostě agresivně jako lívli. Ale zase si dovolím tvrdit, že opravdu podstatná část z nich pořád jenom čeká. Pořád jenom čeká na to, když zase by do toho trhu mohli nastoupit s tím, že to bude pokračovat třeba dál. Protože jenom páru o tom, co se vlastně na tom děje, nerozumí ty měnové politice, nerozumí makroekonomii vůbec, bez nemají ponětí, co se děje vlastně v tom pozadí že právě to hrozně důležitý. A to jest tohle je právě tady ti lidi začnou nakupovat až ten trh udělá nějaký procenta. Až budou mít zase ten pocit, že ujede vlak. Ty peníze, ty peníze na tom trhu určitě jsou. Samozřejmě, uh, samozřejmě velcí hráči, pokud na tom trhu pořád operují, tak budou spíš operovat s nějakými střednědobými pozicemi a pokud budou nakupovat na nějaký dlouhodobý držení, tak uh, Uh, to se právě projev, projeví na nějakých, na nějakých úrovních, které vypadají jako dno. Určitě, určitě velcí hráči nakupují na, na dlouhodobo, nejenom na, střed, na střední době, ve držení. Opravdu některé ty tituly padly totiž v Strašnou Dardu. A i co jsem se díval u třeba Berkshire, tak oni taky nakupovali skutečně už nějaké nějaký akcie po těch velkých propadech, nějaké dlouhodobé držení. Což jsou právě ty uh, situace, kdy který se nám projeví právě tím, že ale jakmile tady tyhle velcí hráči začnou nakupovat ve velkým, tak ono to začne vytvářet právě ty dna, středně do třeba, protože tam opravdu ta poptávka tu nabídku se překoná výrazně, a, ale ne, není to úplný obrat. Ono ne, ne, neutvoří to úplný odbrat, pořád tam je docela solidní, právě tam solidní, o, solidní řekněme, iniciativa to prodávat. Ale stačí to zkrátka na nějaký střednědobý růsty, krátkodobý a střednědobý růsty. Dobrý, snad jsem všechno vysvětlil dostatečně. Co bychom se ještě koukli? Já mám dojem, že asi jsme už stihli všechno, že nemá cenu to nějak prodlužovat. Vešli jsme se do těch 25 minut, zhruba 22 minut mám za sebou. Takže já si myslím, že to úplně pro tentokrát stačilo. Čili pokud jste ještě teda nedali like dnešnímu videu, tak dejte prosím vás určitě like, je to pro nás hrozně moc důležitý, aby ten no, kanál mohl produkovat tady tohle ty naučná informativní videa. Pokud jste nedali odběr, dejte určitě odběr kanálu, aby vám příští videa neutekly. Mimochodem jsem na LinkedInu, takže pokud mě chcete sledovat na LinkedInu, tak máte možnost, si tam mě tam najít pod mým jménem, případně na kryptomagazínu uh, je pod mým během, u každého článku link přímo na ten můj profil a určitě nezapomeňte přijít zase na další čtvrteční stream a připravit si případně nějaký otázky. Jinak ty edukativní, ty edukativní, články zase hodím pod tady tohleto video do komentářů, takže pokud některým z těch témat, o kterým jsem mluvil, nerozumíte, tak se na to koukněte, případně jděte do sekce pro začátečníky a tam všechno je. No? Tak jo, to bylo z mé strany už teda definitivně všechno, já se s vámi loučím, můžete si víkend a jak jsem říkal, jestli jste nedali like, dejte určitě like a případně dejte odběr. Tak se mějte a nazdar.